pan Čunek a po něm Kateřina Zubíková z Růžky. Zubka je na trati. Pojď! Pojď. Pneumatiky v pořádku a už se běží na překážku. Pojď! Pani, pojď tam je! Pojď. Mám tady pana Čunka, jaké jsou bezprostřední pocity před startem? No, daj, pojď iba okolo jedného. Pojď. Idem, Ľubica. Pojď. Pojď. Dobrý, vydrž. Minuta 40, velmi dobrý čas, pojď. Pojď. Pozor, kolem závaží, kolem bodu. To je dobré. Pojď.